Magnus Johansson, švédský kapitán, výborný technik, veterán. Proti mu Vokou nájezdy začínají. A výborně. Vokou se ani nepohnul a Gustafsson pro mě trochu překvapivě volil celkem jednoduché zakončení a minul. Neudělal to rozhodně šťastně, navíc vůbec netrefil branku, to je základ při nájezdě, aspoň tu bránu trefit. Hnul sice rameny, a pozor, Vokou zasáhl. Vokou zasáhl, aha, takže bránu trefil, ale na dvě rámačku to nešlo. A stejné pořadí jako proti Finům. Lukáš Kašpar, celá střídačka se drží kolem ramen. Kašpar se rozjíždí proti Gustafssonovi. A gól! Lukáš Kašpar zase vytáhl svůj klenot. Backendový blafák. Roztáhně mi nohy a já tam dělám kotouč tak, jak se sluší a patří. Teď to bylo trošku ze štěstí, nebylo to tak jednoznačné, jako v těch předchozích případech. Ten puk tam doklouzal silou vůle. Ale tu náš tým opravdu má. Teď vyšel, Martine, tvůj tip. Linus Umark se připravuje proti Vokounovi. Druhá série začíná. Tak to bylo se štěstí. S odrazem o tyčku. Ale puk je za bránou. Začal a teď už Umark. Vyrovnává. Prostřelil Vokouna. Ježiš, poddál Linus Umark, to udělal výborně, naznačil střelu golfovým úderem. Podívejte se, pak zpomalil a ve chvíli, kdy on trošku zamrzl, rychlá střela zápět s tím mezi betony. Jan Marek se připravuje. Proti Finům dal nejdůležitější gol v té sezóně, která pro něj tak nešťastně začala. Teď se rozjíždí proti Gustafssonovi. Gol! Tak to je neuvěřitelné, Kašpar a Marek. A Jan Marek dává znovu svůj nájezd. Tak máme dva neuvěřitelné šikuly, Kašpar a Marek. A tohle byla parádní práce Jana Marka. Jednoduše, nic nevymýšlel, perfektně trefené. Tony Mortensen už teď musí dát. Tak Tomáš, pojď proti němu. Je to tady! Tomáš Vokou znovu vychytá nájezdy a český tým jde do finále. Tak to je neuvěřitelné. Tohle historie nepamatuje, aby mužstvo postoupilo do finále dvakrát po vítězných nájezdech. Češi tady znovu zaplňují novou kolonku v historii rekordů mistrovství světa. Dva střelci a Vokou. A za nimi celý tým. Tým, který ukázal neuvěřitelnou vůli vyrovnat v závěru třetí třetiny, kdy Švédové jenom bránili svůj hubený náskok a měli jsme pět minut v jejich pásmu, neuvěřitelný tlak. A pak štěstí při té vynikající rachunkově střele. Tomáš Vokoun výborně vybrusil Mortensona a mu vůbec nenechal skulinku na zakončení toho forehandového blafáku.